Ahoj PMRkaři, vítejte u záznamu dnešního Portable na Ještědu, který začíná samozřejmě na mém domácím QTH ve Vlašimi. Ahoj PMRkaři, zdravím vás z Ještědu, tady je Tomáš Vlašim a Motorola Talker T6 ve skinu Šumu. Tomáš Vlašim. Řeku práce, jsi tady čtyřkou s Šumem. Josef Neruda 6-9 Whisky Rudou v Portable Talk, správně? Ještě Josef Otakar 70 Ludvík Rudou, pobral? No, takže, když to umí skenovat, tak je to skenuje. Tak, tady skenuje 42. Kanál 12, no. Break to máš Vlašim? Break to máš Vlašim? Break to máš Vlašim? Jo, Roberte, tady Tomáš Vlašim, my jsme spolu spojení dělali, ale se Sasanem jsem dneska ještě spojení nedělal. Sasane a Tomáš Vlašim, bereš mě? Tam slyší, je to moje zdravím tě, zaspomíte se tady, tak nejdu. Tady na 12. No jasně, jděte do toho, poslouchám, to máš vaše volno. No a sotra, ty brdě. Oho. Tak já tady nevím, jestli to beru. Naklad. Ty kráso. Jsi okamžitě ven. Já malou fatru neberu. Jsem ke kříži, to je otočený tím správným směrem. Tady je slyším.
Break to máš dalším? Break to máš dalším na Slovensko? Výzva, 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 já to máš dalším portable ještě, bereš mě na Slovensku? Tomáš Vlašim, portable ještě d, Josef Otakar 70, Ludvík Rudolf, pobral si. Na konci Ludvík Rudolf na konci. Slyším tě velmi špatně, ale srozumitelně. Tomáš Vlašim portable ještě na Slovensko, slyšíš mě ještě? Řekni mi tvoje údaje, já jsem nepobral nic a teď seš tady štyrkou. Josef Neruda 98 Helena Xaver Portable Klak, Lukáš Nebory, tady je Tomáš Vlašim Portable Ještět, Josef Otakar 70, Ludvík Rudolf, máš ode mě všechno? Ode mě taky, Roger, všechno mám, takže díky moc za tohleto super dlouhý spojení. Bomba. A já jsem taky strašně rád, díky moc, 7-3 za tebou a paráda, díky. A, tak, nevím, kolik to bylo, ale bylo to přes 300 km. Ještě jdu naklad. Tak já nevím, to úplně stačilo, kdyby nic jiného dneska. Je to nádhera. Ještě na kopce a vysílejte třeba si hlavy s T42, s odebrněnou staničkou, podaří jakýhle spojení. Já to nechápu. Minule z Ještědu malý Kryváň, malý Tatře, 335 km, teď Klak s T42, vysílačkým, který bych na dejc nikdy nesázel. Je to tam. Tomáši Vlašim, tady Lukáš Nebory, Portable Klak, Malá Fatra, Slovensko, lokátor, Josef Neruda, 98, Helena Xaver. Tomáši, pobral jsi? Tomáš Vlašim, Portable ještě do, Josef Otakar, 70, Ludvík Rudolf, pobral jsi? Ano, Tomáši Vlaši, mám pobráno portable Ještěd a lokátor Josef Oto 70, Libor Rudolf, mám to snad dobře. Rudolf, na konci, slyším tě velmi špatně, ale srozumitelně. Jo, Tomáši, já tě tu mám za 4, tak rádio 4, ty tam máš asi vítr, máš tam nějaký vítr, nefouká ti tam nahorou?
Tomáši, nefouká ti tam nahoru vítr, nemáš tam, hlásil tam nějaký dosti velký vítr, ale beru tě Rádio 4. Tomáši, vlaším, takže ještě jednou, Lukáš Nebory, portable, plug a lokátor Josef Neruda, 98, Helena Xaver. Roger, Tomáši Vlaši, mám to všechno, Roger. Přesně taky, Roger, všechno mám, takže jistě mám to, bylo to super, ano, bylo to super, jsem šťastný jak malé děcko, takže jo, díky ti za spojení, Tomáši Vlaši, konečně jsem tě slyšel, takže super, díky, měj se, ahoj, 7-3. Se přiznat, že to minulá část vysílání byla trošku úlet, protože na 12. kanále s motorlou T42 udělal z Ještědu malou fatru, to bylo trošičku šokující. Tak jsem jí za obměnou uhodil do tepla, vytáhl jsem senkorku, starou dobrou senkorku, která teď jede ve skinu, ale zatím teda nic neslyší, obcházím ještě dokola, nevím, jestli by se neměl tu T42 vytáhnout z baťohu, teda respektive z kapsy z tepla, protože to, co předvedla přes 300 km, nevím přesně kolik, a tlak Josef Neruda 82, to nějak samé, Tomáš Vlašim na Hrnecký vrch, slyšíme se ještě. Kevino Praha, všechno pobráno, když to jde, tak je to 4, pobráno, Hrnecký vrch i lokátor, všechno mám. Tady ještě Tomáš Vlašim, Josef Otakar 70, Ludvík Rudolf. Pobráno Josef Oto 80, Gustav František, Hrnecký vrch, Tom Praha, tady je Tomáš Vlašim, portable ještě Josef Oto 70, Ludvík Rudolf a byl tam nějaký breaku vydrž. Díky a zadáme pojď. Adame Rychno, všechno pobráno 4, Josef Otto 8-0, Gustav František, Hrnecký vrch, ty to prošlo pěkně, no, pěkně to prošlo, díky za spojení. Jak to tam bereš? Jseš tady 4, když tě nikdo nemaže. Adame, taky díky za spojení, ať vám to tam lítá, 7-3 od Tomáše Vlašim volno. Výzva na Ericssona, tady Tomáš Vlašim, portable ještě, chceš tady 4. Tomáš Vlašim, to je Čatu a já, radio 4, proti vás. Takže já si píšu Ericsson, portable ptáčník, Josef Neruda, 98, Helena Otakar. Ano, potvrduji, Ericsson, portable ptáčník, 1346,
nad Hornom a aktuálně v lokatoru Jozef Norbert 98 Helena 8. Obráno krásnou štěrkou. Celá tvoje volačka je Ericsson? Ericsson Partizánské, já jsem Tomáš Vlašim, portable Ještěd, v lokátoru Josef Otakar 70, Ludvík Rudolf. No potvrzujem, Josef Otakar 70, Ludvík Rudolf, potvrzujem. Ano, já mám od tebe všechno, procházelo to krásnou čtyřkou až pětkou, moc děkuju za dlouhé spojení a zdravím na Slovensko. Děkujem a já za pěkné dvoje spojení, jej pozdravujem, Ericsson, prostě značný. Tak mě díky, 7-3, ať ti to lítá, někdy třeba zase naslyšenou. To byl Tomáš Věř, Vlašim, portable Ještěd. No, to máme další Slovensko, super. Jaká lesa. Я сейчас на 6 минут, на 6 минут, на 6 минут.